Dneska vám řeknu, proč jsem obsadil právě tyhle herce do hlavních rolí. Martin Pechlát jako prvok. Čau, čau. Co hořelo, co vyhonil? Já jsem se s Martinem setkal před mnoha lety na natáčení seriálu Ulice a moc nás to bavilo, protože my jsme se i v tom rychlém tempu natáčení snažili udělat to herecko-režijně co nejlepší. Já jsem ti říkal, doma budeš, vole. Já jsem doma říkal, že dneska hraju, ne? Zbývá. No. Ale jocem. Jo, fakt jsme makali a bylo to takový hezký, rozuměli jsme si. A tak já, když jsem potom začal psát knížku, tak už když jsem psal tu knížku, tak jsem si představoval, že prvok je Martin Pechlát. No to z toho krásný, do píči, vole, už tam nedávej. Já jsem takový kretén. A netočíš. Tečka Hynek Čermák. Ty vole, mami, když ti říkám, že spím, tak spím, můžeš nechat bejt. Já jsem byl rok na misi, jsem nadržený jak stepní koza, taky bych vás moc roztrhnul vejpůl. Já jsem Hynka viděl mockrát v divadle a kdysi jsem ho viděl hrát Stanleyho v inscenaci Tramvaj do stanice Touha a on byl tak hrozně dobrý a vypadal tak moc jako chlap. Že když potom moje žena otěhotněla a čekala kluka, tak já jsem chtěl, aby ten můj kluk se taky jmenoval Hynek, aby byl taky takový chlap jako Hynek Čermák. Čipni! Pičko! Martin Hoffmann, Karel. Tyhle, to je perfektní. To jsme hovada, co? My jsme s Martinem velcí kamarádi, je to můj nejlepší přítel už roky a roky a roky. Je to trochu psycho. A pici. My spolu dospíváme a zrajeme v muže, jo? A spoustu věcí jsme spolu dělali v divadle a já ho mám moc rád. Je to moje nejbližší duše z Varlaty. Zde řekl, že jsi úplně vnímavý. No, blbej casting, Martina. No, oni jsou to ajťáci, prostě, chápeš, pokotí. David Čvehlík, Šampón. Čau, kluci. Stop. Můžete si na ten kruh sednout pomalejš a trošku víc hekat? Šampón to byla jediná výjimka mezi hlavními postavami, na kterou se musel udělat kamerové zkoušky. A to proto, že to je velice komplikovaná postava. Já jsem jednak hledal charismatického hezouna a jednak jsem potřeboval, aby ten chlap v sobě měl křehký tajemství. Jo? Já vím, za to tady. Predátor, jo, predátor, probudil se v něm dětské sny. David Švehlík v sobě krásný, křehký tajemství má, ale na kamerových zkouškách jsme museli vidět, jestli v něm taky bude velkoměstský prcíř a mrdák, což teda Šampón by být měl. A to je pro něj herecký protiúkol a udělal to skvěle. A ještě víc usměvnější, ještě větší jako radost. Dobře. Pojď, úplně, do max jako... No, no, ano.